Krásný den. Vypadá to, že jsem ve Vytvoř svůj život. Doufám, že se vidíme, doufám, že mě slyšíte. Pokud se na cokoliv během tohohle živého vstupu budete chtít zeptat, tak pište. Já velice ráda budu reagovat na to, co zajímá vás. A téma dnešní je generování superživota. Co to znamená? Co to vůbec je? Co to znamená generování? Co to znamená superživot? A já vím, že jsem tenhle živý vstup dělala loni taky, to bylo, když tahle série, která momentálně probíhá, běží ve Vytvoř svůj život, běžela na mém Telegramu. A na mém Telegramu je vás asi tisíc, tady je vás k 5 000. Takže znova ty dva pojmy, spousta z vás se připojila od té doby, spousta z vás vůbec netuší, že jsem to vysílání loni dělala. A možná, že už si ani nepamatujete, co to teda vlastně znamená generovat, nebo co se vlastně myslí tím super životem. A krásný den, Katko. Takže generování znamená tvořit, aniž byste věci museli nejdřív ničit. V téhle realitě fungujeme z polarity. Fungujeme z toho, že se nám daří, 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 a potom se nám samozřejmě nemůže dařit pořád. Takže musí nastoupit destrukce, musíme věci zničit, což neděláme vědomě, což děláme nevědomě, podvědomě. Necháme se zbrzdit, necháme se zastavit. Tomuhle cyklu říkáme tvorba a destrukce. A co jiného je možné, je generování. Generování znamená, že jsme neustále ochotní dívat se na to, co ještě můžeme přidat, co ještě můžeme změnit, co ještě můžeme generovat dalšího. A generování probíhá z prostoru, kde nejsme ochotní zacházet do závěru o tom, co je správně anebo špatně, ale jsme ochotní neustále pokládat otázky. Spousta příspěvků v té sérii generování života jsou ve skutečnosti generativní otázky, které můžete používat v tvorbě svého života. Takže krásný den, Vlaďko, krásný den, Hanko, ahoj, Pavlo a ahoj, Zuzi. Díky, že mě zdravíte. Pokud vás cokoliv zajímá ohledně tvorby nebo cokoliv zajímá ohledně generování, tak jsem s tím. Máme dneska na to čas. Když se díváme v excesu na to, jakým způsobem tvořit a jakým způsobem, co funguje a co nefunguje, tak kdykoliv dojdeme k závěru o tom, jak se věci mají, tak naše mysl nám může ukazovat jenom tam to, kde nám to vlastně potvrdí. A naše mysl miluje ty závěry a ty pevné úhly pohledu, protože to potom, na to se potom soustředí a to nám ukazuje. A to je to, jak se ukazuje náš život. Naše mysl nedokáže vytvořit možnosti, které nezná. A možnosti, které nezná, můžeme otevřít pomocí našeho vědomí. A naše vědomí nám bude asistovat v tom, pokládat otevřené otázky neboli generativní otázky. Otevřená otázka neboli generativní otázka je otázka, na kterou nehledáme odpověď, ale otázka, která otevírá nové možnosti. Jako třeba, jakou energií, prostorem, vědomím a volbou můžu já a moje tělo být, aby se tohle ukázalo jako ještě úžasnější, než si dokážu představit. Jakou energií, prostorem, vědomím a volbou můžu já a moje tělo být, aby generovat finance a dobře se u toho bavit, bylo pro mě navždy snadné. A všechno, co vám to neumožňuje, right and wrong, good and bad, potom pok all night, či odzvoj s povacem Beyond, to je jedna z mých oblíbených generativních otázek, kterou pokládám už přes 10 let a která pro mě tvoří neskutečným způsobem. Každý den jsem za to vděčná. Není v ní žádný závěr. Jakou generativní energií, prostorem, vědomím a volbou, kouzly, zázraky, záhadami a možnostmi můžu já a moje tělo být, aby generovat finance bylo pro mě navždy snadné a všechno, co to neumožňuje, right and wrong, good and bad, potom pok all night, či odboje s povacem Beyoncé. Otázka na vesmír, na spolutvorbu s vesmírem a vesmír vám ty možnosti, volby, vědomí, energii, potenci, sílu začne ukazovat, začne vám nabízet, z čeho si můžete začít vybírat. A příklad otázky, která není otázkou, ale je závěrem, by mohlo být, jak mi může zítra přistát na účtu 500 000 dolarů.
To je příklad, který jsem použila v tom videu posledně, protože jsem líná, tak se mi nechce vymýšlet další, ale na tomhle, o tohle příkladu můžeme samozřejmě odvodit desítky, stovky dalších. V téhle otázce jsou tři závěry. Jednak, že toho 500 000 musí přistát na účtu, jednak, že to musí být zítra. Jednak, že to musí být 500 000, že to nemůže být 5 000 000, že to nemůžou být peníze, že to nemůže být otevření nových finančních toků, které budou generovat spousty příjmů na dalších 20 let. Když vesmír žádáme o otevření nových finančních toků, tak se občas musí lecos přeskládat k tomu, aby se k nám ty peníze mohly začít hrnout. A čím méně závěrů v tvorbě používáme, tím více může být naše tvorba generativní, protože tím snazší je pro vesmír nám přispět. Krásný den, Gabrielo, a krásný den, Alexo a Terezie. Zdravím. Takže to je to, co se z Access Consciousness učíme. Přestat o věcech až tolik přemýšlet a začít používat naše vědomí a začít komunikovat s vesmírem. Co jsem zatím nestihla vysvětlit, je ten pojem superživot. A superživot je život ve spolupráci s každou molekulou ve vesmíru, se vším kolem nás. Když začneme fungovat, anebo začínáme fungovat coby nekonečná bytost, někdo, kdo ví, že není oddělený od nikoho dalšího, od ničeho dalšího, začneme používat své vědomí namísto toho jít po každé do závěru a začneme si uvědomovat, kolik dalších záležitostí nám může a ochotně bude přispívat, tak zjišťujeme vlastně, že dokážeme tvořit spolu s vesmírem a že když se začneme ptát, tak nám vesmír začne záležitosti ukazovat. A superživot je život ve vědomém spojení s celým vesmírem, s každou jeho molekulou. Když jsme se narodili, tak to vypadá, že jsme dostali tělo, ale ve skutečnosti naše tělo není ohraničené tím, kde končí jeho kůže. Naše tělo je ohromný energetický systém, který nám bude poskytovat informace o čemkoliv. A je dobré komunikovat s naším tělem a je dobré komunikovat s energií a s vesmírem kolem nás. Teď mě napadá, že jsem si nedávno uložila skvělý citát Garyho Douglasa, pokusím se ho najít, o přijímání. Protože přijímání se samozřejmě také týká tvorby. My si můžeme žádat o všechno možné, pokud nejsme ochotní to přijímat, tak se to k nám nemůže přiblížit. A nedávno jsem si uložila tenhle citát Garyho Douglasa. Pokud nejste ochotní přijímat, nemůžete být opečováváni a nemůžete pečovat o druhé, ani nemůžete mít radost, kreativitu a nebo jiné zábavné věci. Pokud nemáte péči o sebe, nemůžete ji mít ani od někoho jiného. Kolik z vás není ochotno přijmout svou eleganci a svůdnost? To, co nejste ochotni přijmout, s vámi nemůže komunikovat. Jak velkou část přijímání jste vypnuli, abyste neslyšeli domy a auta, které vám mohou přispět, anebo nehodu, která se má stát? Vzali byste na vědomí, že je mnohem více toho, co se s vámi snaží komunikovat? A tolik Gary Douglas tady v tomhle citátu. A to je něco, co já jsem si ve skutečnosti opravdu začala zvědomovat, když jsem začala dělat Access, že mám kontakt s nejrůznějšími záležitostmi, se kterými jsem nevěděla, že jsem schopná komunikovat a nevěděla, jak s nimi komunikovat. A vybavuje se mi třeba teď zrovna, když mluvím tady o tom, že jsem kdysi organizovala BARS trénink ještě předtím, než jsem se stala certifikovanou facilitátorkou, takže to musí být 9 let zpátky, minimálně možná 10 let zpátky. A to dokonce nebyl ani BARS trénink, to bylo povídání o Access BARS ve městě, v centru, kam chodila denně spousta lidí a kde měli obrovskou nástěnku, kde mi slíbili, když ten večer budu dělat u nich, tak mi tam samozřejmě na to vyvěsí reklamu a tím pádem se dalo předpokládat, že tam budou noví lidi, že tam budou jiní lidi, že tam bude plno. A 2 týdny před tou akcí jsem neměla ani jednu přihlášku, přitom jsem věděla, že když podobné akce dělám u sebe doma, tak se pokaždé přihrne spousta lidí.
Tak jsem se na to dívala, nechápala jsem to, až mě napadlo zeptat se toho centra, toho řekněme, duchovního centra nebo prostě toho objektu ve městě, proč mi nepřispívá nebo jakým způsobem mi může přispět, jak mi ještě může přispět, proč se to nehýbe. A když jsem se spojila v duchu s tím objektem, tak mě překvapilo, že mě odpověděl zcela kategoricky, že mi nepřispěje a že mi nemá jak přispět. A to bylo natolik jasná energie, že se o tom nedalo pochybovat. Ta informace, kterou jsem energeticky obdržela, prostě nečekej žádný přínos. Což já jsem nechápala, protože jsem tam odfacilitovala tréninky, které byly krásné, které měly krásnou energii, které vytvořily krásné energetické pole. Ale ten objekt byl se mnou naprosto jasný, komunikoval se mnou naprosto jasně. A tak jsem se tam vypravila. A není to od nás doma zrovna za rohem, takže se mi tam nechtělo. Vypravila jsem se tam. A když jsem se tam vypravila, tak jsem zjistila, že mi sice slíbili, že mi tam ten leták pověsí, ale že ten leták tam nevisel, takže se neměl nikdo jak přihlásit, protože to byl způsob, na který já jsem tenkrát spoléhala s tím, že nemusím nikoho jiného zvát, protože ten objekt samozřejmě, to, kolik se tam otáčí každý den lidí, to, jaké tam mají lekce, to, že je Access Consciousness v Holandsku úplně nový a že to spoustu lidí, které jsem přitahovala na jiných lokalitách samozřejmě bude zajímat. To mi nemohlo přispívat, protože se o tom nikdo nedozvěděl. Ale proč o tom mluvím teď je, že ta komunikace vlastně v duchu na základě vědomí s tím domem, který jsem znala, byla naprosto jasná a naprosto jednoznačná. A na tady tomhle jednom z prvních příkladů, vlastně, které jsem měla k dispozici, a samozřejmě už do té doby jsem byla schopna komunikovat se svými tréninky, které se teprve měly stát, které měly být v budoucnosti a které mi ukazovaly, co ode mě potřebují. Později takovým způsobem ke mně začaly přicházet moje knížky, které chtěly být napsané a mně přišlo, že se mi nechce sedět a psát a že to bude určitě trvat hrozně dlouho a že já přece nejsem spisovatelka a knížky trvali na tom, že už jsou hotové a že potřebují jenom doklepnout. A tak spousta z vás si čte teď v těch mých publikacích. Záležitosti s námi budou komunikovat, pokud jsme ochotní je slyšet. Pokud trávíme většinu času ve své mysli přemýšlením a hledáním důvodu a vytvářením závěru, tak s náma nemůže komunikovat vůbec nic. Čím díl děláme access, čím častěji dostáváme bars a čím méně se soustředíme na jednu věc, ale dovolujeme našemu vědomí se otevřít, tím více informací máme k dispozici, tím více otázek jsme ochotní pokládat a tím snadněji nám vesmír může začít přispívat. A to je to, o čem Gary Douglas mluví v tom citátě, který jsem si uložila, že když budeme ochotní naslouchat vesmíru, tak budeme vědět, kam se vypravit, budeme vědět, kam se nevypravit, budeme vědět, s kým jít do akce a čemu se vyvarovat, protože s tím vytvoříme jedině problémy. Budeme mít k dispozici, jinými slovy, budeme mít k dispozici informace, které nám možná nikdo neřekne, anebo které možná spoustě lidí nedávají smysl, ale o kterých nemusíme přemýšlet, prostě je víme. Byli byste ochotní mít ve svém životě a v jeho tvorbě takovou lehkost a všechno, co vám to neumožňuje, zničíte to a přetvoříte. Right and wrong, good and bad, pull and poke, all night shots, boys, povac and beyond. Kolikrát jste se do něčeho vrhli nebo si něco objednali, protože vám to přišlo jako úžasná příležitost namísto možnost. Příležitosti jsou často něco, co zavání něčím úžasným, něčím, co má být odpovědí na to, o co jste si řekli, ale potom se to rozpadne a v podstatě vás to jenom stojí peníze, čas, energii. A když žádáme o možnosti, tak nám vesmír bude ukazovat vícero věcí, které můžou být jedním z kroků k tomu, abychom se dostali tam, kde chceme být a našli to, po čem toužíme. A nemusí to být wow, nemusí to být ohromující,
ale může to být to, co nám pomůže vytvořit stabilní polohu, ze které jsme schopni vytvářet nejrůznější systémy, které nám můžou přispívat a se kterými a na základě kterých můžeme tvořit. Takže tam, kde tvoříme závěry, tam používáme tuto realitu a vytváříme pevné struktury. Jakmile vytvoříme závěr, závěr je už součástí struktury, která dříve nebo později bude problematická, protože struktury jsou neměnné, struktury jsou to, co nás zaslepuje, co nám dává klapky přes oči a přes co nemůžeme vidět, na to, co potřebujeme změnit, na to, co musíme vyměnit, na to, koho musíme vyměnit, na to, koho můžeme požádat. Což jsou systémy a systémy fungují na základě otázky a na základě ochoty změnit kdykoliv cokoliv a kdykoliv cokoliv přidat a nebo kdykoliv cokoliv ubrat, změnit, pootočit, tak, aby energie mohla proudit a tak, aby nám vesmír mohl přispívat. Vidím spoustu dalších pozdravů. Krásný den, Míšo. Nevidím od vás žádný dotaz. Pokud něco máte, tak jsem s tím. Já ještě chvilku času mám. Co vám můžu říct, je, že pokud se něco objeví, než se něco objeví, že prostředků accessu pro tvorbu máme spoustu, ty nejzákladnější z nich, pomocí kterých můžeme generovat náš život, jsou otázka, volba, možnost a příspěvek nebo přínos. Otázky, o tom jsme se bavili, generativní otázky, na které nehledáme závěr, ale kterými otevíráme energii. Možnost je to, co nám vesmír začne, hned se podívám na ten dotaz. Možnosti je to, co nám vesmír začne nabízet, z toho si musíme vybírat, to je ta volba. Z těch možností si musíme vybírat na základě energie to, co rozšíří náš život. A přínos je vlastně to, jakým způsobem nám vesmír může přispět, ale taky to, ta energie a prostor a vědomí, kterým jsme ochotní v životě být my a kterým můžeme přispívat my ostatním. Protože pokud jsme ochotní být generativní energii, prostorem a vědomím jak pro sebe, tak pro ostatní, tak je samozřejmě pro vesmír daleko snazší nám také přispívat. Takže otázka, možnost, volba a přínos jsou čtyři základní prostředky pro energie, pro tvorbu, která je generativní. A další z těch prostředků, které exponencializují naši tvorbu, které rozšiřují naši tvorbu, je uznání našich darů, talentů a kapacit. Spousta z vás ví, že budu 17., 18. a 19. července facilitovat na tohle téma sérii třídílnou. Tuším, že budeme mít každý den 45 minut na to podívat se na to, kde jsme to, co v nás je, ty talenty, dary a kapacity, znehodnotili, anebo zavrhli, anebo jsme si jich vlastně zatím vůbec nevšimli a nevíme o nich. Takže to je tématem toho červencového online programu a já se dívám. Paní píše, trochu víš o mojí energii, snažím se pokládat otázky, žádám si, ale nejde mi to vůbec lehce, musím se nutit a jsem celý den bez energie. Výhoda je v tom, že nechávám na vesmíru, jaký nový začátek mi chystá. V první řadě, děkuji za ten příspěvek. V první řadě bych se ptala, čí to je, protože tahle situace se týká zaměstnání, které nebylo ukončeno na základě rozhodnutí té paní, ale protože ta firma měla velké problémy. To znamená, kolik dalších spolupracovníků anebo ti zaměstnavatele, v jaké jsou energii a samozřejmě a my si jich budeme vědomí. A první a základní otázka, pokud se nám rozpadne vztah, pokud odejdeme ze zaměstnání, pokud se stane nějaká nehoda, my můžeme být v prostoru a můžeme být v tvorbě, ale jsme si neustále vědomi mentálního stavu všech těch ostatních, kteří se na tom podílejí. A abychom jim mohli přispívat a abychom mohli vytvářet náš život a zůstat sami v prostoru, tak musíme neustále být otázkou, OK, tady tahle vlhká deka, která přeze mě leží, tady tahle těžkost, tady tahle nemožnost, je to vůbec moje? Kdybych tady byla
ve své vlastní realitě, jakou energií, prostorem, vědomím a volbou bych ve skutečnosti byla. A to vědomí druhý, když se třeba rozejdete s partnerem, protože vám nevyhovuje, protože víte, že je nespolehlivý, protože už vás mockrát podrazil, nebo ať už je to obchodní partner, nebo v partnerském vztahu, tak pokud se s někým rozejdete, tak v ten moment, kdy oni odejdou, tak vy si budete vědomí každé jejich myšlenky a vědomí jejich duševního stavu. A můžete si, pokud fungujete tak, jak fungují všichni a nevíte o tom, tak si můžete myslet, že se cítíte hrozně a že vám ta osoba strašně chybí. Ve skutečnosti chybíte vy jim. Když musíte občas na někoho úporně myslet, ptejte se, je to moje, nebo na mě myslí ta osoba, co po mně chtějí. Stejně tak, to bych zacházela už příliš do detailu. Každopádně první otázka tady v tomhle je, čí to je, a uvědomit si, poslat to zpátky do zdroje s přiloženým vědomím, uvědomit si, že si neustále budeme vědomi všech těch kolegů, těch zaměstnanců, těch, kdo si opravdu neví rady, kdo vlastně nemají k dispozici otázky, kdo nevědí, že existuje jiný možnost tvorby, a neustále se ptát vlastně po možnostech a tvořit s vesmírem a posílat tu energii, která není naše a které jsme si ale nevyhnutelně vědomí, posílat pryč. Co pomáhá neskutečným způsobem, je v takových situacích dostávat bars ne jednou týdně, ale třeba dvakrát týdně, domluvit se s někým na výměny. Protože tady tahle energie, jak není naše, tak odejde velice rychle a nám se ty možnosti, o které si říkám, začnou ukazovat daleko rychleji, protože tam nemáme ten odpor toho, že je to těžké, že to je řekněme, neřešitelné, nebo složité, nebo nějakým způsobem komplikované. Takže bars v situacích, kdy na nás něco tlačí, kdy jsme, ne, nebo jinými slovy, kdy jsme si vědomi husté energie spousty lidí kolem nás, je ohromným přínosem. Míša píše super vstup, Lenka píše po dlouhé době tady a zase k mému tématu. A Renata se ptá, můžeš mi přispět, nemám teď vůbec klienty ani na semináře, ani na osobní sezení. Možná často se stává, když naše tělo ví, že potřebujeme prostor pro sebe, že potřebujeme něco změnit v našem životě, že nám udělá místo v diáři. Někdy se to stane, tak jsem za to nesmírně vděčná, protože se můžu věnovat nové tvorbě, protože můžu napsat nový článek, protože můžu vytvořit nový trénink. Protože můžu učesat svoje webovky, protože už mě volá další knížka. Takže pokud se vám stane, že nikdo nechodí, tak se ptejte, pro co vám vesmír a vaše tělo vlastně vytváří prostor. Potřebuje si odpočinout vaše tělo, anebo na vás křičí nějaký projekt, který potřebuje pozornost pro to, abyste mohli odstartovat s daleko větší rychlostí, jakmile bude hotový. A pokud byste rádi podpořili svou tvorbu, přitáhli klienty, podpořili tvorbu tréninku a podobné, tak jsem nedávno dělala energetický tah tady pro tohle a vůbec není od věci si ho pouštět pravidelně. A přemýšlím, kde to bylo, jestli to bylo na YouTube, jestli to máme na YouTube, jestli to bylo na Telegramu. A nebo jestli to bylo i v této skupině. Zkusím dohledat, když na to najdu odkaz, tak vám ho sem dám, protože to vůbec není od věci si jednou za pár měsíců pustit a udělat si energetický tah na ty tréninky, které chystáte, a nebo na klienty, kteří se můžou objevit teď. Takže to zkusím najít, ale nezacházejte do závěru, že pokud se někdo odhlásí ze sezení, nebo pokud pár dní nechodí klienti, že to je špatně, ale ptejte se, k čemu vlastně můžete využít tady tyhle dny. A já musím říct, že třeba ta foundation, kterou budu facilitovat teď od soboty, byla ze 2/3 obsazená už dávno a pořád ještě se nám hlásí.
Pořád ještě se nám hlásí noví účastníci, což je úžasné. Nicméně já nemám tendenci v létě facilitovat spoustu tréninku ani spoustu sezení, protože každý z nás je rád venku a lidé si ty problémy, které mají, neuvědomují až tolik, protože je krásné počasí a protože je co dělat. A pak to na nás zase začne tlačit na podzim. Takže já jsem vděčná za to, že moje tvorba není taková, že bych vypsala trénink a čekala, že za 2 týdny bude plný. Mně se hlásí teďka spousta účastníků na říjnovou foundation. Mám z poloviny plnou už foundation, která bude v říjnu, takže jsme včera na ní našli prostory a to je tvorba, podzimní tvorba, která teďka frčí. A co když můžete přepnout sami sebe na tvorbu budoucnosti, ne na tvorbu toho, co se bude dít příští týden, ale na tvorbu v určitém toku, v určitém proudu, ne na tvorbu z tlaku, ale na tvorbu vztahu toho, co můžete přitáhnout z budoucnosti. O tom je můj trénink Energize Your Creation. Za shodou okolností včera se na to někdo ptal a já jsem ho facilitovala v dubnu a chystám se ho znova facilitovat v listopadu, ale zatím nemáme datum. To byla moje odpověď včera. Se mě někdo ptal tady na tenhle kurz a Energize Your Creations je o tom, co stagnuje ve vaší tvorbě a jakým způsobem to můžeme znova rozjet. Co budu facilitovat dřív, je v Brně ten trénink, který jsem měla teď v Praze, ten trénink, kde jsme malovali a kreslili a dělali koláže a tam jsme u toho jsme probrali spoustu záležitostí o tvorbě. A ten se jmenuje Free Your Creative Expression a to je, jak o sobě dát vědět, tak aby to bylo lákavé, tak aby to bylo pozvánkou. A Terezie píše, že se jí zastavili finanční toky. Pouštěla bych si znova, tuším, že Terezie byla na Jak se stát penězi, začala bych pouštět znova nahrávky tady toho a 100% se tam ukáže ten závěr. Ze kterého zafungovala. A zastavily se mi finanční toky. Ve skutečnosti finance přichází, odchází, přichází, odchází, ale nikdy nestagnují. Takže pokud neuděláme ten závěr, v momentě, kdy máme velké výdaje a teď máme pocit, že máme na účtu málo a uděláme ten závěr, že jsme to zastavili, tak to zastavíme. To zastavíme tím závěrem, který uděláme. To se nezastavilo, ono by prostě zase přišlo a zase odešlo. A tak, jak já tvořím s penězi, je, že každý den odcházejí. Včera jsem zase objednala za 1200 apartma pro sebe, ani ne pro trénink, ale pro sebe během té říjnové foundation. A prostě neustále odchází spoustu peněz, já mluvím vždycky v eurech, spoustu peněz odchází, spoustu peněz přichází. Ale tam, kde já udělám závěr, nebo kdybych udělala závěr, že jsem to zastavila, tak to zastavím. Takže co, když nemusíme v tvorbě přicházet do závěru a pokud se chcete naučit fungovat ve financích bez závěru, tak doporučuji opravdu si tu sérii pouštět a pouštět a pouštět a pouštět, protože tam zůstáváte v té energii toho, že je to vlastně na nás, že je to vlastně na každém z nás, ten prostor držet otevřený a pokud ho držíme otevřený a nemáme tam ten závěr, tak ty peníze prostě přijdou, nemají jinou možnost. Kateřina píše, vše má svůj čas a vesmír to ví, nekladme na sebe nároky, teď musím, nechme vše plout. Samozřejmě, že nemusíme nic, ale co je velice dobrý nápad, je žádat vesmír, ptát se, jak se to zlepší. Z tohohle nejsem zrovna odvázaná, jak se vesmíre, jak se to zlepší. A nebo wow, to je úžasné, taková vděčnost. Vesmíre, jak se to ještě zlepší. Když jsme ochotní být otázkou a nenecháváme to jenom na tom, co náhodou přijde, ale opravdu tomu pomáháme, tou otázkou ohledně toho, kam bychom se rádi vypravili s naší tvorbou, tak vesmír může přispívat daleko efektivněji. Daleko efektivněji. A Pavlína píše, že SOP je na YouTube a já si neuvědomuju. Děkuji za to, já se podívám i na YouTube. Ona myslí SOP na tvorbu klientů a já si teď neuvědomuji, jestli to bylo SOP nebo jestli to byl energetický tah. Já vím, že to bylo nějaké energetické cvičení.
A mám pocit, že jsem letos facilitovala obojí, jak SOP, tak energetický test. Každopádně se potom zkusím podívat a pokud to objevím, tak vám to sem dám jako odkaz. A Zuzka, která byla na tom tréninku Free Your Creative Expression, co by pokusný králík, na tom prvním, tím myslím, co by organizátorka, zároveň pokusný králík, tak píše to, co se od Prahy s mojí tvorbou děje, mi hlava nepobírá, ale je to boží a jak se to ještě zlepší. Protože ten trénink je značně iracionální záležitost, to opravdu není pro hlavu. To, že si ve svých třeba já 50 letech sednu a dělám koláž anebo kreslím obrázek, o kterém vím, že nemá žádnou uměleckou hodnotu, ale prostě protože mě to baví a protože mám potom špinavé ruce a protože to baví i moje ruce a protože to baví celé moje tělo a protože ty barvy otevírají určité energie, které s náma potom můžou komunikovat zase jiným způsobem. O tom je ten trénink. Ten trénink je o tom otevřít prožívání toho, co tady vytváříme, v podstatě oživit náš tvůrčí výraz, ožít sami, spojit se s tělem, začít tvořit, ne odsud z hlavy, nepřemýšlet o tom a nezacházet do těch závěrů, co nejde, ale prostě si znova hrát. A Míša píše, že pak není schopna uznat všechny věci, které se daří a netýkají se třeba přímo peněz, jen stav účtu jsem si udělala jakýmsi ukazatelem úspěšnosti. Přesně, to je ten způsob, jakým naše mysl hned vytvoří ten závěr. OK, zase je to špatně, zase to nejde. Přitom to je nesmysl a v momentě, kdy ten závěr učiníme, kdy ten závěr uděláme, tak už mysl začne produkovat pořád to samé. Takže my musíme pokaždé vystoupit z toho, co začne produkovat naše mysl, protože my nejsme naše mysl a my můžeme ovládat to, co se děje v našem životě, těmi otázkami, které pokládáme, anebo se můžeme nechat ovládat těmi myšlenkami, které tady jsou, které nejsou naše, ale které jsou tady k dispozici pokaždé, když se chceme zastavit. Takže tím myšiným příspěvkem jsem se vlastně dostala znova zpátky k té sérii uznání, kde samozřejmě se budeme dívat i na tvorbu a tím pádem i na finance, ale budeme se dívat i na uznání našich těl a na to, jaké mají schopnosti, jaké vlastně mají kapacity, které my často vůbec nevyužíváme, které my často naprosto ignorujeme. A budeme se dívat i na uznání toho, jakým způsobem s náma spousta záležitostí komunikuje. A jestli vůbec jsme vlastně otevření tomu jim naslouchat, slyšet je, dorozumívat se s nimi a přijímat ty možnosti, které nám vesmír nabízí, anebo jestli to naše mysl, naše hlava okamžitě rozstřídí a kategorizuje na správně a špatně. A Pavla už nasdílela YouTube video, tak jsem zvědavá, které to je. A začnu za chvilku pro vás hledat, vidím, že už mluvím přes půl hodiny, což je úžasné, to je jenom díky vám, jenom díky tomu, že jste položili pár otázek a mě tyhle vstupy, kde můžu facilitovat a můžu reagovat na to, na co se ptáte, baví daleko víc, než kde se snažím jenom sdílet něco na základě třeba série, která zrovna probíhá v téhle skupině. Teď jsem chtěla objasnit ty dva pojmy ještě předtím, než se vypravím do Česka, facilitovat, protože v neděli začíná foundation, v neděli ráno, od soboty už se budeme sjíždět, někteří dorazí v neděli. Moc se těším samozřejmě, pak já budu ten víkend na to absolvovat výběr pro možnosti online, třídenní pokročilý kurz a pak začíná ta série uznání našich darů, talentů a kapacit. A pak letím na dovolenou a po dovolené nějakou dobu po dovolené se setkáme v Brně a s těmi, kdo si vybírají na třídenním body class. Míša píše, že už se moc těší do Beskyd, já se taky moc těším. Jsem zvědavá a no, jak se to ještě zlepší. Takže poslední místo, pokud někdo ještě poslouchá a chtěl by foundation a táhne ho to, tak dobrá zpráva je, že mám ještě poslední místo k ubytování a může to být buď pro ženu nebo pro muže, takže v podstatě máme dvě místa, ale ne dvě místa pro ženy nebo dvě místa pro muže, ale máme ještě na dvou pokojích dvě místa, nebo na dvou pokojích jedno místo
A nebo je možnost jako několik účastníků si vybralo bydlet v okolí třeba s rodinou a budou dojíždět. Takže, anebo bydlí v okolí, takže i to je možné, takže skupinku máme krásnou, rozmanitou a měla bych říct skupinu. Moc se na vás těším a dneska už zařizujeme tisk manuálu, pokud bude potřeba dotisknout, tak je možné nám dát říct a nám dát vědět a těším se moc a je to první foundation vlastně, kterou facilituju letos s novým obsahem, první foundation, ve které už budou nové kapitoly a ve které budeme mít vlastně začleněny všechny ty změny po globálním přepisu. OK, takže to je, Pavlína už vám nazdílela to video, za což moc děkuju a doporučuji si ho pouštět a mějte se nádherně, uvidíme, kdy se uvidíme, až něco vytvořím, tak vám to sem nazdílím, mějte se krásně, pa, pa. A děkuji za otázky.